Zdravím všechny makléře v Selling Hubu, chtěl jsem se touto formou s váma podělit o náborovou aktivitu, kterou teďka testuji. Nemám to samozřejmě vyzkoušené jako kvantitativně, ale dostal jsem se teďka na jednu schůzku a jednu nemovitost mám dokonce nabranou. Je to jednoduchá praktika, rozkliknete si nějaké cenové mapy nebo Valuo, jakýkoliv nástroj zrovna používáte, a vyjedete si nemovitosti, které se prodávaly ve vašem okolí od nějakého data do současnosti. Všechny si samozřejmě nascreenuju, dám si to do poznámek, všechny nemovitosti v okolí si objedu, nehledě na to, jestli jsou prodané nebo ne. Je to takový networking, prostě přijedete za těma lidma, pokecáte s nima, dáte jim vizitku, zeptáte se, jestli jako někdo neprodává v okolí. Je to takové napřímo prostě terén. Někomu to může vyhovovat víc než volání, já to osobně využívám ve chvíli, kdy prostě už nemám sílu na volání, nebo mi to dneska nemluví v telefonu. Jo, prostě mám čas, chci se jít projet, je hezky venku a v podstatě dostal jsem se na nemovitost, zazvonil jsem na sousedy, nikdo tam nebydlel a ti mi řekli, že barák vedle prodává paní, dostal jsem na ní číslo, příští týden přijede vlastně na nemovitost, budeme mít spolu schůzku, budeme se bavit o prodeji a jednu nemovitost jsem dokonce takhle úplně skoro náhodou jako nabral. Takže nějakým způsobem to funguje, záleží, jestli vám to bude komfortní nebo ne, ale o tom si myslím, že nábor není. Takže dejte vědět, jestli už to někoho napadlo, někdo to děláte, napište do komentářů a ať se vám daří. Díky, čau.